Přátelé, pauz, baví náš starty z Pánského Štůrca. Máte to tam všechno, máte to si tady dělali celou dobu naši sezóny. Preběží druhé město, ta Luke ještě je tam stále, možná prebedu celé naše konkurentky. Takže pánové, očekávajme, ale to nejlepší. Pojďte, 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 Ktoré sa týmto výkonom určia z tohto sezónu vedúceho záhradskej ligy. Pravý kurz 26.